velkých dřepů. Tak. No, a co mám říkat? Ne. Vítáme vás u novýho vlogu. Ne, vítáme vás v tomhle roce, sice trošku později, ale jelikož nemáme s sebou kameru a už nám běží příprava na mistrovství Evropy v Trutnově, v trojboji, tak jsem se rozhodl, že aspoň zkusíme natočit nějaký vlog, takže uvidíme, jak to bude vypadat na telefonu. Každopádně jedeme do Brna za Lukášem Pepsem, celým trenérem. Uvidíme se tam ještě i s Domčou Ponocným a dalšíma klukama a zkusíme vám natočit toho co nejvíc. Každopádně mě čekají těžký dřepy, klasicky. A je tam na plánu 3x330 na vrcholnou sérii, takže to by mělo být ještě v pohodě. Takže uvidíme, doufám, že vás to bude bavit a užijte si to. Tak zkus ještě jedno vyvětrat. Třeba to naskočí. Co točíš? Jo. No, tak dobrý. No. Frantové. A abych nějak nastínil, jak vlastně teďka to všechno probíhá, tak dlouho jsme netočili, bohužel nemůžeme se s Frantou nějakým způsobem sejít s časem, nebo prostě je to hrozně náročný, hrozně moc práce. A tak jsem si říkal, že aspoň vám zkusím ukázat něco takhle z toho telefonu. A takže momentálně máme za sebou měsíc přípravy přibližně. Ještě nám zbývá 7 týdnů do prvních závodů. A zatím jde všechno podle plánu. Všechno zatím drží, všechno funguje. Takže mám za sebou už pár těžkých tréninků. Na dřepy jsem šel teďka naposled 300 na série, už v bandážích. Teďka mám se dostat do těch 330, postupně to prostě zvedáme nahoru. To samý benče, tam vlastně po tom zranění, co bylo na podzim, tak jsem začínal úplně od začátku, od osy, postupně nahoru, tam už jsme se dostali ke 140 teďka na série, takže tam to jde všechno víc než podle plánu, bych řekl, fakt jako, že super, jsem spokojený, hrozně ty benče baví. A tahy tam taky, teďka jsem tam šel na série z 260, takže zatím všechno furt relativně lehký a uvidíme, kam to půjde. Každopádně konečně hlava je nastavená správně, všechno je dobrý, práce je, i když je to dost složitý, ale všechno funguje a necháme se překvapit a zkusíme udělat co nejlepší formu. Hrozně se na tenhle ten rok těším, protože to bude docela dost. Tak doufám, že to všechno vyjde a hlavně, že to přežijeme. Jinak teda mistrovství Evropy, Trutnov, ty vole, hezky bávo, teda. Jo. mistrovství Evropy, Trutnov je 17. května, trojboj, budu teda do 125. Já jsem se zkoušel jsem trošku schazovat, dostal jsem se na 114 vlastně přes zimu a teďka postupně jako to leze nahoru, ale furt se držím kolem 120 kg v kvalitě, docela si myslím. A to docela stačí, takže tak. Potom nás čeká pohárovka v mrtvém tahu ve stupně. Tam to bude snad teda i v tráčkách, takže tam bych rád jako zkusil udělat nějakou pořádnou formu. A potom jsem dostal pozvánku do toho Polska, kam jsem měl jet minulý rok na profíky, takže to nás čeká, myslím, že je to září. A pak říjen mistrovství světa v Trnavě, takže takhle v rychlosti jenom plány na tenhle rok. A uvidíme, co bude. Každopádně zatím si to užívám. Svačinka. Už jsme skoro před Brnem. A budeme pokračovat. Kolika? Co? Kolika? Nevím. Ale času máme hodně. A já si ho zapomenu na Domču. Já to natočím, jak ho budem nabírat.
To je varma před Břepama. V posledním videu, když jsme tady byli za Lukášem, tak jsem nadával, že tady je hrozná cesta. Ale konečně už to za ten rok opravili, takže co jsem jel nádherně. Takže po první životě jsem jel dobře do Brna. Tak se jenom podíváme někde. Takže to musím najíst. Mají pravdu. A uvědomil jsem si jednu věc. Do Brna je krásný. Tak před chvíli jste viděli, jak jsem jedl poctivě krabičku, tak abyste si, nebo abyste jako věděli, že jsem pořádný fitnessák, tak teda se tady přiznám, jo, mám před tréninkovku mekáč, protože mám uvařenou rýži s masem, ale nechce se mi to jíst, takže takhle.
Tady druhý den po tréninku, včera už jsme to nestíhali, abych vám řekl nějaký závěr, každopádně jste mohli vidět, šel jsem dřepy 290, potom 310 a pak třikrát, vlastně nebo tři série z 330, kde se to teda moc nepovedlo, hrozně mě to mrzí a jsem na sebe naštvaný, nebo na sebe, prostě tak jako, že to nedopadlo podle plánu, protože samozřejmě jsem vám říkal na začátku, jak to všechno super, jak to je podle plánu, tak jsem to zakřik a šlo to jako dobře, ale prostě stalo se. Mám nový bandáže, nový boty, zjistil jsem, že prostě jak na to nejsem zvyklý, tak mi to nesedí tolik, takže se zkusím vrátit zase k tomu, co jsem dělal minulý rok, nebo v čem jsem dělal minulý rok a uvidíme, jaký to bude. Takže jenom v rychlosti, takhle jsem vám aspoň ukázal něco málo z tréninku, viděli jste tady jenom dřepy, pak jsem odjel ještě nějaký rychlý doplňky, ale to bylo fakt během pár minut hotový. A doufám, že se vám to aspoň trochu líbilo, je to takový první pokus, vlog na telefon, něco málo z tréninku, takže napište do komentáře, co když tak zlepšit a příště se pokusím, budu se snažit točit častěji, chci si tu přípravu dokumentovat prostě nějakým způsobem, aspoň takhle. Určitě nějaký video na kameru bude, s tím jako počítám, ale aspoň takhle. Takže mějte se krásně, díky a čau.